Pěkný den. Den památek je za námi a kdo chtěl si ho náležitě v Příboře užil. Teď si užijte naši půlhodinku informací a děkujeme za vaše dotazy a také reakce na vysílání. Za chvíli se dovíte, jaká je bezpečnostní situace ve Freudově Rodišti. Probíhá výcvik pilotů v Mošnově a opravuje se střecha gymnázia. Tělocvičná jednota Sokol hodnotila svou činnost na valné hromadě. Školáci z Příbora i okolí chodí do muzea Příbor za příběhem knihy. V dubnu se zapojili do akce Uklidíme Česko skauti i dětští zastupitelé. Divadelní představení v kulturním domě si vzalo na mušku Tchýně. V Příboře zpívali i hráli korejští umělci společně s českými. Policisté obvodního oddělení policie České republiky v Příboře mají na starosti nejenom Příbor, ale i okolní obce, Mošnov, Skotnici a další. Ze statistik loňského roku vyplývá, že to byl z pohledu policie rok úspěšný, i když náročný. Také z ní vyplývá, že Příbor patří k městům, které spadají do skupiny měst s přívlastkem bezpečnější. Policisté v Příboře řešili v minulém roce 157 případů trestné činnosti, o 50 méně než rok předtím. Rok 2017 byl z pohledu policie České republiky a současně našeho obvodního oddělení určitě úspěšný. Za prvé pokračoval trend poklesu nápadu trestné činnosti a za druhé se nám podařilo zvýšit objasněnost na nějakých 72%, což je vlastně nejlepší výsledek v historii tohoto oddělení. Trestná činnost se dělí na obecnou, násilnou, majetkovou, hospodářskou a mravnostní. Určitě největší starosti nám dělá majetková kriminalita, které se sice věnujeme a věnujeme se jí o to víc, protože klesá ten nápad té trestné činnosti a stejně se nám tak podařilo vlastně ten trend udržet na vysoké úrovni a vlastně 50% těchto trestných činů jsme byli schopni objasnit. Policisté řešili ve svém obvodě 65 případů majetkové trestné činnosti. Ta se může týkat každého z nás. Určitě jsou to, jak řekl bych, dva problémy. Za prvé jsou to vloupání do vozidel, kdy vlastně se jedná o vlastně krádeže věci z vozidel, kdy majitelé si většinou z neopatrnosti nechají vlastně své osobní věci v autě, dojde k vloupání a vlastně odcizení těch vozidel. A druhý největší problém jsou vlastně vloupání do rodinných domů. Pachatel překoná překážku, jako jsou dveře a okna, a jde za svým cílovým zájmem, to znamená, většinou se jedná buď třeba o čperky, peníze, případně o nějakou elektroniku a podobně. Co se týče rodinných domů, policisté doporučují kvalitní, hlasité bezpečnostní zařízení i s kamerou, která nahrává psa a všímavé sousedy. U aut nenechávat věci uvnitř. Z dalších trestných činů policie například řešila dvakrát vydírání, jedenkrát podezřelé úmrtí, 4 případy výroby a distribuce omamných látek. Prověřovali 5 oznámení ve spojitosti s domácím násilím. Na oddělení pracovalo 17 policistů, plný stav. Letos se stav odchodem 4 na jiná místa snížil, práce ale neubylo. První čtvrtletí se nám nevyvíjí zrovna úplně pozitivně, ten nápad je zvýšený, týká se to zejména okolí a v souvislosti teda se stavbou dálnice D48 a také s rozvojem průmyslových zón, které probíhají zejména teda v Mošnově. Tam se nám ten nápad zvyšuje už vzhledem k tomu, že vlastně tam probíhají ty stavby. Stavby jsou pro zloděje magnetem. Dochází tam zejména k takzvané té majetkové kriminalitě, kdy tam dochází ke krádežím toho stavebního nářadí, vlastně agregátu, které používají ti zaměstnanci, vloupání do těch stavebních buněk a podobně. V práci policie hraje velkou roli spolupráce s občany. Určitě spolupráce probíhá, vlastně jednotliví policisté mají přidělenou určitou obec, kde komunikují jak vlastně se zástupci obce, tak vlastně se samotnými občany. Většinou jsou to i místní policisté, kteří bydlí v místě, takže vlastně tu problematiku celkem důkladně znají. Co se týče veřejného pořádku, policisté řešili 998 přestupků, z nichž bylo 882 vyřešeno blokovou pokutou. Řada z nich se týkala silničního provozu. V katastru Příbora byly u 71 nehod 3 osoby zraněny těžce a 19 lehce. Počet přestupků je srovnatelný s předchozími roky. Veřejný pořádek tady na území města je určitě na dobré úrovni. Současně teda spolupracujeme s městskou policií na velice
dobré úrovni. Provádíme společně teda i další bezpečnostní akce zaměřená teda na požívání třeba alkoholu mládeží, případně podávání alkoholu mládeží. Dále provádíme různé akce zaměřené na problematická místa. No a co bych teda závěrem zhodnotil, určitě je veřejný pořádek tady v městě na velice dobré úrovni a určitě na lepší úrovni než v okolních městech. Příště budeme mluvit o činnosti městské policie. I strážníci konstatovali, že pocítili pokles trestné činnosti, ale na druhé straně jiné starosti přibyly. Uslyšíte příště. Začínají výcvikové lety vrtulníků. Lidé, kteří bydlí v okolí mošnovského letiště Leoše Janáčka Ostrava, tedy i v Příboře, budou muset načas počítat s větším hlukem než obvykle. Společnost, která provádí pro Ministerstvo obrany výcvikové lety na vrtulnících, potřebuje nacvičit přílety a odlety vrtulníků ve večerních hodinách. Piloti se musí naučit pilotovat i v noci, aby mohli v budoucnu zachraňovat životy u letecké záchranné služby nebo při plnění bojových misí. Bez zkušeností z nočních letů to nejde. Firma organizující výcvik pilotů žádá obyvatele o pochopení a toleranci. Jako kompenzaci za zvýšený hluk společnost nabídne v květnu nebo v červnu asi 40 občanům z každé obce v okolí Mošnova vyhlídkový let. Podrobnosti budou dohodnuty se starosty obcí. V druhém dubnovém týdnu vyrostlo na čelní stěně budovy Masarykova gymnázia v Příboře lešení. Mění se střešní měděná krytina. Na podzim minulého roku se prohnal Příborem silný vítr, který uvolnil na gymnáziu část krytiny. Hasiči ji spravili, ale podrobnější prohlídka ukázala, že je střecha v havarijním stavu. Časem a při silnějším porivu by se mohly uvolnit další části. A tak se naplánovala výměna plechů. Vsetínská společnost začala stavět lešení 11. dubna. 18.4. zahájila práce na střeše. Podle smlouvy má firma na výměnu krytiny 35 dní. Budou-li příznivé klimatické podmínky. Hodnota díla je necelý 1 200 000 korun. 850 tisíc korun gymnázium získalo jako účelovou dotaci od zřizovatele od Moravskoslezského kraje. Zbývající částku něco přes 300 tisíc korun hradí škola. Práce provoz gymnázia nijak neomezí. Každý rok má každý občan Příbora starší 18 let nebo právnická osoba možnost podat návrh na udělení ceny obce nebo čestného občanství města Příbora. Proces přidělování se nově řídí směrnicí z roku 2016. Je k nahlédnutí na městském úřadě v Příboře a také na webových stránkách města. Návrh musí mimo jiné obsahovat kromě základních údajů k navrhované osobě i její souhlas a zdůvodnění návrhu. V loňském roce občané podali 3 návrhy na cenu obce, komise doporučila pouze 1. Ta byla radou města a poté zastupitelstvem schválena. Na udělení čestného občanství města nebyl navržen nikdo. Návrhy musí být podány na podatelně městského úřadu nebo na matrice nejpozději do 30.5. Tituly bývají předávány navrženým osobám nebo jejich blízkým. Pokud jde o cenu in memoriam, na některé z významných událostí města většinou v září na Dnech evropského kulturního dědictví. Vloni cenu obce získal Jiří Miška. Letos zatím na úřadě evidují 1 návrh. Čestnými občany jsou in memoriam Sigmund Freud, dále například Bedřich Pukovec, Ludvík Demel, Lubomír Loukotka, Milan Galia. Máte-li tedy návrh na udělení některé z cen města, odevzdejte ho i s odůvodněním do 30.5. Svou loňskou činnost hodnotila tělocvičná jednota Sokol Příbor. Členové společně se svými hosty se sešli 24. března v Sokolovně. Tělocvičná jednota Sokol Příbor měla v roce 2017 117 členů, z toho dětí a mladých do 18 let 49. Sokoly chodili do 6 oddílů, stolní tenis, badminton, parkour, malá kopaná, ringo a florbal. O činnosti jednoty v roce 2017 hovořil na valné hromadě 24. března Vlastimil Sedláček, starosta Sokola. Byl vícepracovní, protože jsme řešili dotace, řešili jsme vlastně projektovou dokumentaci pro jeviště a jednalo se o další akce. Některé akce, které jsme dělali už jako pro Sokol, tady pro Sokol Šlap, tak ten
ten vyšel výborně, ale pak jsme se rozhodli, že Sokolskou noc už dělat nebudeme, nebo už jsme jako byli strašně unaveni a zjistili jsme že navíc, že už to koliduje s jinými akcemi. Sokol využil dotace na akce i na údržbu a modernizaci zařízení. Natřela se a opravila střecha Sokolovny, vybudovalo osvětlení zahrady, pokračovalo se ve výměně oken. A zmíněný projekt jeviště. Jeviště je nevyužívané od roku 1990. V roce 2009 tady začali cvičit gymnasté. Podmínky ale v této části Sokolovny nejsou příznivé. Bylo třeba začít něco dělat. A tak jsme se rozhodli, že pomůžeme vlastně stolním tenistům tím, že bychom mohli udělat prodloužení místnosti stolního tenisu nebo herny stolního tenisu. To prodloužení by zároveň získalo na tom, že by ta herna tu hernu bylo možné využívat i pro soutěže nebo vyšší soutěže. Už by měla ten status. A dole pod tím stropem by byla ještě cvičebna parkouru. A ta cvičebna parkouru nebo i gymnastů možná v budoucnu, nebo tam bychom udělali některé věci, které by se zapustily, jako trampolína a doskočiště. A na tom kluci z parkouru už pilně pracují a to od nich velmi milé, že se snaží. Na valné hromadě došlo také k obměně výboru. Na vlastní žádost skončil jednatel Karel Erle, nahradila ho Olga Galiová. A výbor se rozrostl o jednoho člena, vedoucího nového oddílu deskových her Petra Bohumínského. Hodnocení minulého roku si vyslechli i Jiří Zaoral, starosta Sokolské župy Beskidské Jana Čapka a starosta Příbora Bohuslav Majer. Ten hovořil o veřejné finanční podpoře a o plánech města na tento rok. Místostarostka Příbora Dana Forišková pozvala přítomné na kulturní akce ve městě. V tomto roce Sokol bude pokračovat ve zvelebování areálu, dokončí výměnu oken a připraví akce pro veřejnost. Jednu si poznačte už teď, 23. června si pátým ročníkem Sokol šlapu a pak odpoledním a večerním posezením a hudbou tělocvičná jednota připomene 125. výročí svého založení. Program bude připravený do zahrady Sokolovny. Ženy růži, jak tomu bylo v závěru březnové valné hromady, sice nedostanou, ale občerstvení bude připraveno pro všechny. Podrobnosti z valné hromady si přečtete v květnovém měsíčníku. Muzeum a pamětní síň Zikmunda Freuda v Příboře je pobočkou Muzea Novojčínska. V roce 2017 Příborské muzeum navštívilo několik tisíc lidí, z toho velká část školáků. A školáci byli v muzeu také 9. dubna. 9. dubna zamířili do muzea v Příboře žáci 4. třídy z základní školy Jičínské. Dalo by se skoro říct, že mohli přijít v papučích. Mají to totiž do muzea jen přes ulici. Školáci nebyli v této instituci poprvé. Poprvé se ale seznámili s příběhem knihy. A i dnes v době tabletů, mobilů, počítačů a internetu kniha a cesta k ní děti zaujala. Autor projektu Václav Michalička s pracovnicemi muzea dětem ukázal, že to nebyla cesta snadná. Všichni kluci a holky poprvé ve svém životě viděli voskovou tabulku, do které se rylo písmo. Někteří poprvé viděli břidlicovou tabulku, na níž se psalo křídou nebo olůvkem. Slyšeli pro ně nová slova papyrus, pergamen, prvotisk. Dozvěděli se, že nejkvalitnější inkoust se ve středověku vyráběl z duběnky nebo také z medu, sazí a dešťové vody. Snažili si představit si, jak se před vynálezem knihtisku ručně psala celá kniha a také, jak asi byla těžká se stovkami listů. V posteli se určitě před spaním nedala číst. Některé knihy, které jsou součástí vzácné piaristické knihovny v Příboře, si žáci mohli i prohlédnout. Zážitkem pro ně bylo psaní perem namáčeným v inkoustě, rytí do vosku a psaní na tabulku. Závěr přednášky o významu knihy patřil ukázce výroby papíru. Jak se ukázalo, i v muzejním prostředí je to možné. Projekt Příběh knihy je určen dětem od školkového věku až po středoškoláky. Zatím ho v muzeu a pamětní síni Zikmunda Freuda v Příboře zhlédlo na 200 dětí a mladých lidí. Téměř 100 000 dobrovolníků se na 2500 místech v loni účastnilo dobrovolnické akce Uklidme svět, uklidme Česko. Zájem o letošní ročník napovídá, že loňská hranice bude překonána. Akce odstartovala 7. dubna.
7. dubna se zapojili do akce Ukliďme Česko příborští skauti. Setkali se u svého skautského domova v městském parku a právě park byl jejich cílem. Na 20 skautů se vyzbrojilo rukavicemi a pytli a rozuteklo se po celém areálu. Sbírali většinou plasty a papíry. Netrvalo dlouho a bylo hotovo. Odměnou skautům bylo opékání špekáčků a návštěva nového sportovně relaxačního centra v bývalém M-klubu. O týden později se do celorepublikové akce zapojilo dětské zastupitelstvo Příbor se svou garantkou Kateřinou Najzrovou a Martinem Domitrou. Ten v roce 2015 akci v Příboře poprvé inicioval. Tehdy akci podpořilo 18 dobrovolníků. Uklízeli lesík podél cyklostezky na Orinoko. Rok na to se u Lubiny sešlo přes 20 dobrovolníků. Letos jich přišlo tentokrát k zahrádkářské osadě na Orinoku zatím nejméně. Přesto se všichni s chutí pustili do uklízení. Elán jim nescházel. Přistavěný kontejner nakonec posloužil nejen na papíry, plast, železo a vše, co do přírody nepatří a je možné v ní najít, ale i na větve a rostlinný odpad z zahrádek uložený v lese. Zahrádkáři a všichni, kteří tudy jezdí po cyklostezce, tak budou mít prostředí kolem sebe díky dobrovolníkům zase o něco čistější. Tchýně, věčné téma mladých a nejenom mladých lidí. Tchýně se stala také ústředním tématem divadelní hry Tchýně na zabití, kterou v Příboře představila 11. dubna agentura Dany Homolové. Ano! Ne! Jak to? Proč říkáš ne? Říkám ne! Agentura Dany Homolové nepřijela do Příbora poprvé. V loni se představila v sále kulturního domu s divadelní hrou Manželský čtyřúhelník, obsazenou 4 herci. I tentokrát se na jevišti střídali 4 herečtí partneři. A téma opět mělo blízko k manželství, ovšem nyní byli na mužce Tchýně. Autorem této inscenace je Jakub Zindulka, který to vlastně sám i zrežíroval. No, obsazení je skvělý, Anička Kulovaná, Lucka Zedničková, Dana Homolová, mě se s těma hraje fantasticky a je to, a je tam vlastně, jsou tam super situace, protože tam jde o dvě tchýně, které se nemají rádi a vlastně nevědí, že jsou tchýně ještě, protože my jsme se vzali potají s partnerkou, maminky se nesnáší navzájem a tak tam dochází ke spousta jako dobrým situacím, které se dobře hrajou a tak nějak to necháváme jako plynout a jim je v tom dobře, baví mě to. Představení vyniká jemným humorem, který provází vztahy mezi tchýní a zetěm, snachou a tchýní, mezi matkou a dcerou, synem a matkou, mezi mladými manželi a konečně a hlavně mezi tchýněmi. Jednou z nich je herečka a zároveň majitelka agentury produkující představení Dana Homolová. Já jsem majitel, tak já nakonec můžu, režisér, i autor je vlastně mě podřízený. Já ho ale nesmírně ctím, pana Zindulku, takže mu nechávám volnou ruku, ale když mám nějaký problém, tak se vždycky domluvíme. Jako jo. Čili zkoušelo se mi to dobře, hraje se mi to dobře, je to kratší než čtyřúhelník, tak to je super, jsme tří doma. Druhou tchýni si zahrála Lucie Zedníčková. Jakou měla v Příboře během představení náladu? Mám pocit, že diváci jsou daleko, že nás mám trošku strach, jestli nás dobře slyšej. Ale doufám, že jo, že se smějou, tak doufám, že je bavíme, že dneska mám takovou hravou docela, takže jako, ale to je každý den jinak. To je právě v tom je to divadlo dobrý, že je to po každý jinak. Hra Tchýně na zabití měla dvě dějství, jedno plné barev, zvuků, pohybu, bláznivin, nedorozumění, záhad. Ve druhém převládala poetika a porozumění. To moc ráda, je to super hrát s Martinem Krausem, i s Luckou Zedničkou, i s Danou Homolovou, je to bezvadný. A ta komedie je taková, pro mě to takový milý, jako já hrozně ráda partneřím s Martinem a nemám tam v podstatě nic, co by mi nějak jako vadilo nebo šlo proti srsti. Je to takovej vlastně příjemný kus, jako musím říct, a snad i pro diváky. Diváci se bavili od počátku. Já mám dojem, že jsou takový jako vnímaví, že ten text chápají a baví se nad tím, co tam prostě vymyslíme. No. Mě baví jakékoliv inscenaci, když můžu takzvaně trochu blbnout, když sám sobě dávám překážky
a čekám, jak to dopadne všechno. Dopadlo to, jak se to vezme. Tchýně sice zarmoutily své děti odchodem z tohoto světa a ani sama smrt jim nezabránila montovat se do života mladým. Na druhé straně našli cestu k sobě, jako by nebylo špatných lidí, jako by šlo jen o hloupá a malá nedorozumění. A co dál? Bude platit paní Homolová do třetice Příboře všeho dobrého? No, je to se mnou tak, že příští září 2019 budu opravdu zkoušet poslední komedii s Kratinou, se Štajmaslovou, já a ještě někdo, píše mi to Jakub Zindulka opět na tělo a to bude takovej, to budeme hrát, protože teď máme 12-15 představení, to už jako je po třikrát na Moravu, po třech dnech, já už jsem unavená z toho, jo. Já už z toho nemám takovou radost, jako jsem mývala, ani z toho hraní, už člověk takový unavený. Takže prostě si udělám luxusní představeníčko, čtyřikrát, pětkrát měsíčně, takový bombónek a pak už si hodím kopita nahoru. Už mě bude 70, tak co? V polovině dubna odezněl v Kulturním domě v Příboře už druhý gala koncert v tomto roce, na kterém se představili nejenom čeští muzikanti, ale také korejští hudebníci. Dubna zněly sálem Kulturního domu v Příboře melodie operních skladatelů. Koncert zahajovala španělská serenáda George Biseta s vítězkou národní soutěže v Jižní Koreji v oboru operní zpěv s paní Soyoung Yu. Ta je zároveň organizátorkou koncertu nejen v České republice, ale po celém světě. Korejskou píseň Bílá květina střídala skladba Giacoma Pucciniho. Zazněla i árie z opery Nápoj lásky Gaetana Donizettiho. Pro 82-letého tenoristu Johna Younga ze Spojených států amerických je zpěv koníčkem, stejně jako u většiny solistů. Scházel ani známý měsíček na nebi z Rusalky Antonína Dvořáka. Se svými korejskými přáteli hrál ostravský komorní orchestr složený z členů Janáčkovy filharmonie Ostrava. Řídil ho Zdeněk Pukovec z Příbora. Jako solisté se představili Josef Pukovec mladší, laureát mnoha hudebních soutěží ve hře na příčnou flétnu, dnes člen Janáčkovy filharmonie v Ostravě a spoluorganizátor koncertu. A Alena Šmítová, žačka Josefa Pukovce, studuje Janáčkovu konzervatoř. Koncert přinesl těm, kteří na něj zamířili a byla jich tentokrát jen hrstka, příjemný hudební zážitek. Vystupujícím za jejich výkony poděkovalo vedení města Příbora. Prvního března nastoupil na ledovou plochu zimního stadionu v Kopřivnici k obhajobě titulu druhé ligy 21členný tým HC Novatop Hájov a podařilo se. Hájov porazil své soupeře družstvo Bruins 9-3. Touto výhrou si Hájov už jen pojistil svůj mnohabodový náskok v tabulce. Po šesté se tak hájovští s kapitánem Radkem Jurečkou mohli radovat z prvního místa v druhé lize. Navíc dva hráči se dostali do top týmu soutěže. Vítězem kanadského bodování byl vyhlášen hájovský Milan Žáček a nejlepším golmanem jeho týmový kolega Filip Strnadel. Za své 11-leté pravidelné působení v lize hájovští získali jednou čtvrté místo, jednou třetí, čtyřikrát brali stříbro a šestkrát zmíněné zlato. Velkou roli na výsledném vítězném tažení mužstva hraje široká fanouškovská základna. Od podzimu čeká HC Novatop Hájov další sezona v lize. Budou jí doprovázet pravidelné tréninky a přípravné zápasy v naší republice i na Slovensku. Tak hodně štěstí!
rodiče malých nadšených výtvarníků a mladí lidé, kteří rádi malujete, tvoříte, máte už jenom pár týdnů na odeslání svého obrázku do soutěže Můj sen. A co by na obrázku mělo být? No přece váš sen. Můj sen je prestižní mezinárodní výtvarná soutěž, jejíž organizace se poprvé po 21 letech ujalo město, pracovnice odboru kultury a cestovního ruchu. Soutěž Můj sen navazuje na dlouholetou tradici, kterou vedla magistr Marie Šupová, což byla zakladatelka společnosti Zikmunda Freuda. Jedná se o propagaci života a díla zdejšího slavného rodáka Zikmunda Freuda ve výtvarné tvorbě, ve které bychom nadále pokračovali. V Příboře byly poprvé vítězové Mého snu vyhlášení v roce 1997. Od toho roku, tedy od samého počátku, je soutěž zaměřena na výtvarnou fantazii dětí a mladých lidí, a to ve vztahu ke snu a u těch starších i k životu a k dílu Zikmunda Freuda. Co se týče snu, mohou výtvarníci namalovat svůj sen, který se jim zdál, nebo to, o čem sní. Témat je nepřeberné množství. Ani styl nebo výtvarná technika nejsou nikterak omezeny. Díla budou rozdělena do kategorií dle věku. Máme 4 kategorie. První kategorie, to jsou úplně ti nejmenší, ve věku 3 až 6 let. Druhá kategorie pak od 7 do 11 let. Třetí kategorie 12 až 15 let. A ta poslední kategorie, čtvrtá, je od 16 do 19 let. Nezapomeňte na zadní stranu výkresu uvést všechny potřebné údaje, jméno, věk, svou adresu. Uzávěrka se blíží. Že své práce můžou posílat na adresu městského úřadu na náměstí Zikmunda Freuda, a to do 6. května 2018. 6. květen je datem narození Zikmunda Freuda. Porota bude mít na vyhodnocení prací necelý měsíc. Z každé kategorie budou oceněny 3 děti a předání vlastně cen proběhne v rámci Dne dětí a rodiny. Letos připadne tento den na neděli 3. června 2018 v Městském parku v Příboře. Den dětí a rodiny bude určen všem, kteří se rádi baví, nejen účastníkům 22. ročníku Mého snu. Jste srdečně zváni. Soutěž ještě jednou, tentokrát fotosoutěž o nejlepší fotku Lišky Bystroušky. Autorka soutěže Marie Šupová u závěrku posunula na 30. dubna, takže máte možnost poslat i jarní snímky. Informace získáte na webových stránkách www.zikmundfreud.cz. To je od nás pro dnešek všechno z Příbora. Já se s vámi těším na viděnou příště.